Hele, já si dám asi růžovou barvu auta, jako moje papučky. A jinak zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Dneska jsme tady jako celek. Ahoj, Nělo, nazdár. tu kelo. A zahrajeme si na začátek závody. Javovi jsme to teďka vysvětlovali, odjel si jednu hru, tak jsem zvědav, jak se mu bude Vyhrál dařit. Ano. Totálně. Yep, baby. Co říkáte teďka na tu moji růžovou? Vypadá to aspoň trošku jako barva mých papuček. Normálně gamer tu běhá za svou pupočku. Je to tak. Na jaký místo to vidíte jinak? Kámo, já budem rád, keď dojdem někde v prvej polke. Já se teďka peru o první a druhý místo, ale držím Sebe, se. Pereš rovno o dvě města naraz, hej? Oh yes. To má pohrám ale prvýkrát. Já už je zkušený hráč této hry. Potřebuju trošku víc místa, takže bohužel. Jinak bych chtěl ještě poděkovat Epiku za spolupráci, díky který mám i svůj support creator a gamer potržítko. Můžete využít v item shopu. A jinak, pokud by vás zajímaly novinky o nové sezóně ve Fortniteu, tak dole v popisku je odkaz. Stačí jenom kliknout a podívat se, anebo sledovat vlastně moje videa. Gamerik, prestaň do mě burať! Ty kráso, normálně šílenost teďka. Jelo, ako bylo v ohni? Parádně, normálně, už jsem se zohřel trošku. Počkat, první je Marshmallow? Tak to vůbec. Už se tady první má být Kelo, to souhlasím. O první místo, ale dle mého se mi podaří. První, druhý nebo třetí, top trojku bych mohl dát. Co ty, Javo? Kámo, já sad... Vyhrabej se z toho. Víš čo, právě jsem tě předběhl, ak by si nevěděl. Jo? Já jo, ale máš pravdu. Zaočubal. Tak jo, letíme. Teďka tady nebudu skákat po zdech. Kámo, já jsem úplně vzadu, lebo jsem altabnul velice inteligentně. Hezky zadriftoval, jo. A týpek to vzal přes lávu, přes dvě lávy. Já teďka taky, ups. Ne, kámo, co dělám? Co dělám? Dobře, vyřešíme to boostem. Ty poslední kolo? Ne, ještě ne. Nie. Čau, Javo, jsem vedle tebe. Dobré, tak má neoběhaj. Ahoj. Čau. Jsem první. Len dočasně, neboj sa, jevričku. Ještě máme jako celé kolečko. A láva, proč jsem to udělal? Ale ne, zabil jsem. Nie, já jsem druhý boost. Nabural. Ale my jsme vedle sebe, jsem furt druhej. Chat. Teda, diváci, jste se si chvilku myslel, že streamuji dokonce. Koukejte, držím se, ale ne. Třetí jsem! Ne, Kelo, ach jo, to byla naděje. Stále to je naděje, že ještě to možno dám jako druhý. Já potřebuju boost a teďka se mi načíst. Preskočil ma. Kolikátej jsi čtvrtej po kousek, ty jsi třetí kilo? Yes. Já jsem normálně smutný z tohoto kola. To jsou stotinové časy, kukaj to. Já jsem mohl být mezi prvým druhým místem. Jdeme na zero buildy. Ne, nejdeme. Hoši, musíme za Griffinem, za druhým Griffinem. Ten lepší Griffin vyhraje tenhle zápas, protože obsadíme celý jeho palác jako vždycky. Vezmeme si jeho medailonek a co? Vybereme mu trezor. On tam má Javo skovaný zbraně, má to i... Ano. No tu, tak. Pojď. Je, tady je trezor, můžeš ho otevřít, jestli chceš. Dobré, beriem. Ale z toho máš jenom penízky. Tak jo, pojďme najít víc beden, potřebujeme zbraně, aby jsme ho ustřelili. Super, už tady mám další. A pokud tady není žádný tým, tak už bychom asi mohli jít útok. On bude asi tady. Jo, vidím ho, mám ho. Načel tým. Palte do něj, do sraba. Já opak uvidíš, jak bude brečet, až ho sundáme. Pome, dobré, je mrtvý. Už brečí a tady je ten medailonek. Bum! Mám ho. Tak. Tak jsme to dobře vyčistili. Opatrně. Počuj, někdo po nás jde, Gimrik, bacha. Je noknutý. Hele, tam vzadu, ne, já jsem spad. Na té střeše dalšího baráku byl. Až boží buru. Na streche. Yes. Kámo, já ho vyfulautil a nesundal jsem ho, ale má hrozně málo. Jsem na střeše a nikdo tady není. Tak jsem klamal, prvač. Ale slyším tady někoho běhat pode mnou. On je v tom baráku.
Dobre, já jsem v zóně. Ta umře na zónu. Musíme jít do zóny? A ideálně. Měli bysme, my jsme nevybrali ten tajnej. A mě zóna zabila. Kilo tě zvedne, že? Jo. Asi bysme měli tady tím podchodem, jak jsem já, pojďte za mnou. Tady určitě bude nějaký další heal. Dobre. Možná. Potřebujem heala. Ty kráso, škoda, že nám to tak trvalo, no. Co se dá dělat? Nevadí, ale Petrovi jsme vysvětlili, kde je tu ten Peter. Pozor. Oni jsou tady vzadu. Aha, noknuli mě. Je noknutá? Pojď sem. Zabil jsem jich. Jo, zdvíhám. Hezky, kelo, frajer. Frajer. Nečekal jsem, že padnu, ale... Už jí to klačná. Krásně. Věřím v to, že se nám to podaří. Kus tady dál je další medailonek. Mohli bychom ho jít sebrat, protože ho ještě nikdo Chlapci, nevzal. Zóna se hýbe. Mm-hmm. Musíme jíst. Jo. A vlastně i ten medailonek je v zóně, takže pojďte za mnou. Kelo, počkej. Tady je bedna, otevřeší. Já jim jdem iba do chrta. No, jo, dobrý. Má medkit, ne? Nebo ne? Nemal, bohužel. Kde jsou? Dal jsem mu, vypnul jsem ho. Dobré. Hele, tady se někdo plazí, Kelo. Tak, je po něm. Tak mu to vysvětli, že to je soukromý pozemok. Aha, to jsou NPCčka. A vzadu je, jo, to je vzadu boss, je hráč. Kamaráde. Tam je hráč. A boss. Tam je hráč, jak jsem to pingnul. Jo, vidím, střílím do něj, střílíš, Kelo, je po něm, vypnul jsem ho. Nice. A pojďte jim pomoct tím bossem a budeme mít další medailonek. Prebíjám. A musíme rychle, protože pak bude ještě zóna. Palte do ní. A to nebyl boss. To palte je boss. Do ní. Javo, taky pálíš. Ano. Nepálím, ale netrafám se. Yes. Dáme ho. Po něj. Je tady velký štít, jestli někdo chce, a je tady ještě mytická zbraň, kdyby někdo chtěl, a my bychom teďka měli skočit do toho trezoru, jestli to teda stihneme. Myslím si, že by to mělo být tady, dolů, a teďka doleva. Je tu hráč při mně. Pojď dolů, Kelo, nehotám. To je lehčí jako spraví. Ok, jsem dole. Teďka se totiž už začne zmenšovat zóna, takže to musíme vybrat rychle. Kelo, pojď za námi, ale... Neboj, jsem na cestě. Tak budeš řvát, že po tobě jde. A je tu prý mě, ona tu čeká. Kde? Tu hore je nado mnou. Dobré, po něj. Tak už musíme pryč. Go. Rychle. Mám dva medkity, jeden mám v pláně použít. Pojďte za mnou, tady to taky dává hýly, slepice. Wow. Ale držíme se, dámy a pánové. Mm-hmm. Posledních 25 hráčů, což je fajn. A mám dva medailonky. Takže super. Budu se snažit, hoši, aby jsme to vyhráli. Pokud by náhodou někdo z vás chtěl brokovnici Petra Griffina. Jo, naďavo. To si děláš srandu. Tu je další dole. Bum, dole. Nice. Jo, to byl jeden tým, nice. Easy. Tak chce někdo medkit? Nebo nějaký Berem, srandy? Mám dva sloty volné, takže můžem. Jestli chcete brokovnici mytickou od Griffina, tak já ji tady vyhazuju. Já ji moc nemám rád, upřímně. Já nějaké zbraně mám, nevím čo, ale... Kelo našel auto. Hezky. Sedať. Kam jdeme? Kamo, posledních 15 hráčů, z toho traja jsme my. Vidím další medailonek, nebo dokonce dva. Kdybys teďka jel rovně, jo, pak doprava. Alebo nechce si jít. Já si vezmu Lambo, já pojedu v Lambo. Já ho sleduj. No pojď, ukáž se. Hezký, co? Chceš taky Lambo? Ne. Já ti ho dám, ale. Ber si Lambo. Hele. Daj. Střílej podaz, já můžu bacha na to. Jdu ho srazit? Někde tím směrem je. Jo, srazil jsem ho. Nice, padnu vedle těba doslova. Je po něm. Okay, a jedem good. Dál. Vy byste mi ušli. Joši, neboj, pojď. Další tu, zastávka, benzínka. Gamer, kukaj na to. Nice, jinej divočák. Hezky. Asi si dotankuješ, že? Pojď, low fuel. Jak se tak točíš? Musíš mať rýchlosť a medzerník držať. Oh yes. Naučil som ťa to. Hezky. Baby. Tak, už jedeme. Kolo po dole. Počkej na nás. Podička, sa skovám za autom. Ja som prekvapený, že ma dokázal trafiť na takú. A tam mají snipy, kámo. To nebudeme proti ním hrát takhle. Lama, zrazu. Môžeš jí vybrať, jestli chceš.
A vypadá to, že možná přijdou teďka přes ten kopec, jo? Tak pospěš si. Jo, oni jdu přes ten kopec, takže kopni tě do vrtule. Oh yes, kámo, pití. Tady před tebou budou další, že, Kelo, někde? Bacha, tam jsou jeden míry spoza toho stromu, nestojte tu hore. Jo, jo, už po mně pálí. Napravo jsou, napravo. A další je tu dole. No, pojďte do aut. Jdeme zrazit. Jedu za tebou, Kelo, jo? Vyskočíme. Vyskoč, Evo, můžeš vyskočit. Tak, nice, přejeli jsme ho, super. Ber si. Jestli někdo chce, tak tady je epický. Javo, nechceš? To je hrozně dobrý SMGčko. A střílí po nás dálky, pozor. Tady, jak to markuju. Já jdu do auta zase, vyjedu no, nahoru. Vidím. Ale nebudu se s nima přestřelovat, my jsme tady v zóně, takže bych tady i jako zůstal. A tady je za kamenem, Kelo, u tebe. Jo, vidím. A dávaj bacha, makrytě od těch dalších, dávaj bacha, tam jsou další. Jo, oni se snipama, no, ubrali mi. Já jsem jim ubral těž. Já si počkám, než se dohýluju. Nalavo od nás letěli, traja. Mhm. Jo, tam vlevo jsou taky, Kelo, vlevo, ty, v té budce. Já bych šel takhle sem, dolů, k té vodě. A vlastně bychom měli jít sem takhle pod ten most, spíš sem. Možná jsou poslední tři týmy? Je to tak. Může být. Tu vidím od tato minimálně dvě auta, které můžeme zobrať. Jak bychom zobrali, víš, že můžeme to pušnout cez ty auta a budeme mít automatické cover. Tak jo, hoši, předtím než to vyhraje, tak to tady trošku oslavíme. Dobře. To by mohlo stačit. Náš plán je takovej, dámy a pánové. Máme tady dvě auta. Zóna je kousek od nás, takže se budeme snažit dostat se do té zóny. Počkáme, až se začnou prát a pak je chytře dokončíme. Dle mého, až uslyšíme střelbu, tak teprve potom bych vyjížděl. Nebo tam se zónou. Tam začali střílet? Asi můžeme, tak pojď, Kelo. Tam už se střílají, oproti. Můžeš střílet, když držíš pravý tlačítko, tak můžeš pálit, yes. Tam nahoře za tím kamenem je dva. Kelo, jdeš... Jeden je mrtvý. Ty krásu, těch tam je. Přejel jsem ho. Nice, kde? Aha, tu ti pomoc. Do Kelo, dobré. Jeden je nahitovaný, dobré. Za tím kamenem jsou. A přebíjím Javo, pozor. Hivnuli se. Pozor, napravo. Tam. Yes, je down. Nice, bacha, tam je jednoho. Zadu, tam je zadu. Tady za stromem. Mám za stromem. Jo, už utěkaj k němu, alebo ma dvihni. Bacha, jeden hore. Javo? Mám dva medailonky. Jsem noknutý. Gimrik tam je. To je poslední? Ano. Pojď. Gimrik. Pojď. Kolik má? Nevím. Chce se healovat. Nehýluje se ale zatím. Odpal to, pojď. Ne! Kámo, proč jsem to udělal tak blbě, ale takový kousek. Kámo, ale úplně... tak dobré. Tak blízko to bylo, aby to buchlo, aby umrel. Škoda, ale nevadí. On asi věděl, tak využil příležitosti, ale nicméně. Na to, že jsme teďka s Javem hráli seriózně druhou hru, protože první jsme to testovali, aby se do toho dostal, nastavil si všechno, tak si myslím, že super. To znamená, že teďka si půjdeme slavnostně zahrát. Tak jo, já budu hrát na kytaru, hoší. Tak já budem bubeník. Javo bude zpívat? Jasně, že já budem zpěvat. Dámy a páni, vaše oblúbená hudobná skupina Javo, Gamer a Kelo, Kejegebrigáda! Tak jo, hoši, pojďte to dobře zadat, jinak dole vlevo můžete vidět vaše skóre, tak snad nám to dobře půjde a Javo hlavně, dobře zpívat, Kelo, dobře bubnuj a já budu dobře hrát na kytaru. Tady tu písničku už jsem jako teda párkrát hrál, hrozně mi to teďka nejde, ano, už jo. Já ani nebudem rozprávat, lebo já se soustředím na extrémně, lebo... Já se soustředím, ale jde mi to už. Už se trošku škoda, že jsem si to nezahral předtím, lebo zo pár prvých tónů jsem netrafil. Já mám teďka čtyřikrát, já se dlouho nic nepokazil, až teď. Jsem to zakřik. Kolik máte bodů dole vlevo, to vidíte? Já se moc soustředuji na to, aby som se koukal ještě někam jinam, právě jsem to pohnul, jak jsem začal. Já mám málo bodů, 3200. Já nesmím ani rozprávat, lebo já to nevím. Kelo, bubnuj. Bubnuj. Ale líbí se mi, jak ten Griffin to rozjíždí, kámo, s tou kytarou. Yes, teďka Javo. Hezky Javo, dobře. Dobře mácháš rukama. Fér, jde mi to.
Jo, mě teďka taky. Dám bonus? Máte bonus, Hoši, jo? Tak pořádně naklikat. Klikám o dušu. Vy jste si to vyklikal. Vy jste si to vyklikal, pane. Ale oproti tomu, jak jsem tohle hrál dřív, tak teďka to hraju jako 20krát líp. Už to mám trošku praxi. Vy, dámy a pánové, víte, že už jsem to hrál hlavně s Alkanem teda. Ne, konec? Aha, já myslel, že už konec, už se nemač. Game Rick, poradně brnkaj na tu gitáru. Snažím se, já ho dal hezký bonus, teďka ho dám já. Aha, tak už nic. Hop, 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 čip, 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 čip. A jedem. Je tam for vidím gamer len trsať, ale mě hra na tu gitaru. Co to je? Kamo, já hraju nejvíc. Kolik máš bodů? 13 500. Wow. Já 10. Já 3. 3? Hej, já se nepozerám, takže já odhadujem. Ale jde nám to jako kapele, hele. Jasně, že jde. Si myslím, že kapela by byla jako... Pravíme nějaký song? Velmi úspěšná. To by byl jaký level, ale... Kde vidím ty body? Mám 31 tisíc. Vlevo? Aha. Wow. 19 800. Hoši, smekám. Tohle vám jako děkujem. Šlo. Fakt dobře. Na to, že jsem zpěval... Kámo, já jsem čakal, že bude nejhorší, čo to je za brda? Stydím se normálně. Já jsem nevěděl, čo mám klikat. Nicméně, dámy a pánové, díky, že jste video dokoukali až sem do konce. Ještě jednou děkuju Epiku za spolupráci a zase u nějakého dalšího let's play, třeba i z Fortniteu. Ahoj! Nazdar! Dámy a páni, kapela Kajegl se s vámi lúčí!